Příjemný sobotní večer vám, kteří rádi nahlédnete do soukromí slavných. VIP zprávy jsou připravené. Rádio Kiss Delta včera oslavilo 20. Na kulatém výročí nemohla chybět ani řada hudebních hvězd. Den otevřených dveří v jeho mladoboleslavském studiu si nenechali ujít například čerstvá maminka Tereza Černochová, Adam Mišík nebo Olga Lounová. A oni to tam pořádně roztočili. Mladoboleslavské rádio vysílá už 20 let. Pamatuje si ale vůbec někdo, kterou písničkou v roce 1995 uvítalo posluchače vůbec poprvé v éteru? Písničkou, kterou jsme otevírali vysílání, byla Sametová od Žlutýho psa. Potom následovalo, tuším, Pet Shop Boys Harp, Roxette možná. Mladší generace hudebníků, kteří se během oslav střídali ve studiu, byla tou dobou maximálně na základní škole. A co poslouchali? Jednoznačně jsem zbožňovala Janet Jackson. To prostě bylo jako úplně nejvíc. A strávila jsem x hodin doma před televizí, před videem, když nikdo nebyl doma a učila jsem se té choreografie. Táto Bruce Springsteena nebo U2 třeba. Ale vím, že jsem furt vyřvával Born in the USA. Rádio na své narozeniny pozvalo do studia i své posluchače. Ti se mohli přijít podívat, jak vzniká vysílání a třeba se i vyfotit se svými oblíbenými moderátory nebo hvězdnými hosty. Lidi, můžeme trošku jako zakřičet, halo! A co by rádiové stanici k narozeninám popřáli Adam Mišík a Olga Lounová? Spoustu posluchačů, aby se drželo svoji úroveň, aby hrálo písničky, který se lidem budou líbit. Vše nejlepší Kiss Delta, vše nejlepší Kiss Delta, vše nejlepší já ti přeju a pořádnej kiss dávám. Čeho my se ještě nedožijeme? Karolína Hošek, Prima, FTV.